Krásné páteční dopoledne od mikrofonu Radiožurnálu Sport vám přeje Katka Neumannová. Mistrovství světa ve fotbale je už minulostí, ale diskuse na téma tohoto šampionátu stále doznívají. Redaktor Radiožurnálu Sport Vojtěch Šilhan prožil v Kataru celý šampionát a tak se ho v pátečním finiši zeptám na zážitky z pohledu redaktora. Vojto, ahoj. Dobrý den. Vojto, jak dlouho jsi v Kataru strávil? Přesně měsíc a den. To je teda dlouhá doba a mě by zajímalo, s čím jsi tam odjížděl, s jakým očekáváním a naopak s jakým jsi se vrátil, protože to byl šampionát obestřený spoustou diskuzí především než začal. Tak jak se lišily tyto dva pohledy? No pro mě vlastně primárně, když jsem tam odjížděl, tak panovala nervozita. Já jsem byl ohromně nervózní, protože já jsem vlastně odjížděl ne úplně na poslední chvíli, ale nakonec jsem střídal svého kolegu Lukáše Michalíka, protože on měl zdravotní indispozici, takže já jsem se dozvěděl, že odlétám nějakých 10 dní předtím, než jsem odletěl. To znamená, že já jsem měl téměř nulovou přípravu, neměl jsem úplně tolik času, takže já jsem odlétal vlastně jenom s nervozitou a s tím, že si to zkusím vlastně jenom užít. A do toho samozřejmě pracovat, to bych nechtěl vynechat. A když jsem se vrátil, tak jsem prostě ještě teď pořád plný emocí a byl to pro mě nejlepší měsíc, co jsem snad v životě zažil. Po té pracovní stránce nebo úplně ve svém životě? Jak po pracovní stránce, tak i v životě asi. Já jsem tam pozbíral tolik zkušeností, potkal jsem tam tolik lidí a mám tolik zážitků, že ten měsíc byl tak strašně bohatý, nejenom pracovně, ale i osobně, že prostě to byl nejlepší měsíc pro mě. Dokážeš vypíchnout ten nejsilnější zážitek? Říkal jsi, že jich bylo mnoho. Bylo jich mnoho, ale ten nejsilnější, asi nikoho nepřekvapím, to bylo to finále, protože já jsem měl to štěstí, že jsem se dostal na finále Argentina-Francie a to byl prostě zážitek, já jsem to říkal, já třeba 20 let jako nezažiju nic lepšího, než jsem zažil v tomhle finále. I tím, že to finále nakonec vyhrál Lionel Messi, hrálo se 120 minut plus penalty, prostě se to všechno sešlo tak skvěle, že to byl jeden z nejsilnějších momentů, který podle mě v životě celém zažiju a to je mi teprve 22 let. To je s výhledem na tvou další pracovní kariéru trošku možná deprimující informace, že vlastně těžko zažiješ něco lepšího. Možná trošku jo. Já se toho tak trošku sám děsím. Ale na druhou stranu, jako já jsem byl svědkem historického zápasu, protože to byl jeden z nejkrásnějších fotbalových zápasů jako historie. Nejenom proto, že vyhrál Lionel Messi mistrovství světa, ale ta neuvěřitelná kvalita, kterou ti hráči předváděli na hřišti, byla tak markantní, tak jasná, že se to prostě tak strašně krásně sešlo, že já prostě vlastně doteď nemám slov. Já když si na to vzpomenu, tak pořád mě přemáhají emoce. Říkal jsi, že jsi odjel tak trochu na poslední chvíli a neplánovaně. Jak jsi vnímal před startem šampionátu velmi silné diskuse o výběru místa? Přiznám se, že jsem z toho byl trošku nervózní. Už jenom proto, že jsem se prostě měl vydat sám na měsíc do arabské země. To samo o sobě mi nahánělo trošku hrůzu. A vůbec se vlastně nedivím tomu, že kolem toho byla spousta kontroverzí, protože prostě Katar není fotbalová země. A to mi nikdo mi to nevymluví a viděl jsem to tam na vlastní oči, že tam ty lidi, ty Katařany, to prostě opravdu jako nezajímalo vlastně ten fotbal. Oni byli samozřejmě rádi, že pořádají tak velkou akci, oni to na to mají založené, oni se chtějí dostat hodně do povědomí toho západního světa, řekněme. Takže oni byli rádi, že tam je tolik lidí, že tu velkou akci pořádají, ale jim by bylo úplně jedno, jaká velká akce to je. Jim je úplně jedno, jestli je to fotbal, jestli je to hokej, volejbal, prostě oni jenom potřebují velkou akci. Takže z toho pohledu já chápu ty kontroverze a zrovna tahle kontroverze toho, že ten šampionát byl v Kataru, byla oprávněná, protože opravdu Katařany tolik ten fotbal nezajímá. Vojto, pojďme se vrátit k organizaci šampionátu mistrovství světa. A zajímá mě logistika diváků, protože celý šampionát se odehrával na velmi malém prostoru, dejme tomu na prostoru velikosti Středočeského kraje. Jak organizátoři zvládli přesun té obrovské masy diváků mezi jednotlivými stadiony?
velice umně to zvládli, velmi dobře to zvládli, protože za prvé hodně přizpůsobili to hlavní město, to Dauha, hodně tomu přizpůsobili, mám teď na mysli prostorově všechny chodníky, veškeré prostory metra byly velmi široké, velmi rozsáhlé, takže ten dav se tam opravdu rozptýlil. A druhá věc byla ta, že tam bylo obrovské množství dobrovolníků, kteří měli právě za úkol vyloženě jenom organizovat ty fanoušky a povedlo se to velmi dobře. Já jsem snad za celou dobu, co jsem tam byl, nezažil, že by se ten dav nehýbal. On samozřejmě, davy se tvořily, tomu se nevyhnete nikde, ale pořád se hýbal, pořád se to někam posouvalo. Takže tohle zvládli Kateřani velmi dobře a musím říct, že to město, tu infrastrukturu tomu přizpůsobili, tomu šampionátu skvěle, protože snad jediný zádrhel byl hned u toho prvního zápasu, u toho úvodního mezi Katarem a Ekvádorem, který se hrál na stadionu Al Bayt, který je nejvzdálenější od Dauhy, je to 40 km a vede tam jedna jediná silnice. A tam nastal trošičku problém, protože samozřejmě ten zájem o ten zápas byl obrovský a na té silnici se vytvořila kolona úplně ne, ale vyloženě zácpa. Tam se to opravdu 2 hodiny skoro nehýbalo. A to byl vlastně jediný problém. Kateřani se z toho okamžitě poučili a hned druhý den se na stadionu Al Bayt znovu hrálo a už to bylo v pořádku, takže tohle bylo perfektní. Mluvil jsi o velké množství dobrovolníků. Byli dobrovolníci z řad místních obyvatel? Vůbec žádní. Vůbec žádní. A to je přesně to, o čem jsem mluvil už v předchozím vstupu. Oni o to vlastně vůbec nemají zájem. Tam ti dobrovolníci, to byli hodně, hodně Afričanů, tam bylo Filipínci, Indové, Pákistánci, tahle řekněme skupinka lidí, která tam vlastně ale žije v tom Kataru. Katar je má 2,5 až 3 miliony obyvatel a z toho jenom 200 až 300 tisíc jsou opravdu Katařani. Jinak jsou to všechno expaty, všechno jsou to Indové, Pákistánci, Filipínci, takže ti tam působili jako ti dobrovolníci nebo ti pracovníci. Někteří tam byli opravdu na pracovní poměr pro katarskou vládu, ale Katařani jako takový o to opravdu moc zájem nejevili. Je spočítáno, kolik vlastně diváků navštívilo šampionát? Spočítáno, těžké hodně spočítat, ale celkově se říká, že do Kataru přicestovali 2 miliony fanoušků. Počas celého toho měsíce samozřejmě, nebyli tam najednou. Já jsem zaslechla různé diskuze o složitostech ubytovat množství fanoušků, že bydleli dokonce na lodích. Ano, ano. Jak se zvládlo ubytovat právě toto množství diváků, ale i lidí působících v týmech okolo jednotlivých reprezentací, ale i novinářů? Tam nastává možná trošku problém nebo zádrhel pro někoho, kdo je třeba zvyklý být ubytovaný v nějakém, řekněme, hotelu, protože to úplně nešlo, ty možnosti tam nebyly, respektive my novináři jsme samozřejmě měli hotely, hráči měli své rezorty, stejně jako realizační týmy, ale fanoušci, pokud chtěli na hotel, tak se museli plácnout docela přes kapsu. Tam byla průměrná cena za pokoj třeba 5 000 na noc. Není to zas tak úplně strašné, ale přeci jen, když cestujete z Ekvádoru za svým týmem do Kataru, tak už ta letenka třeba něco stojí a pak představa, že třeba 8 nocí platíte 5 000, tak to není úplně komfortní. Takže tam byly vybudované karavanové vesničky. Vesnička vlastně jedna byla z kontejnerů, vyloženě ten lodní kontejner se pak předělal na pokoj. A nebyl to žádný luxus, ale já jsem navštívil jak kontejnerovou, tak tu karavanovou vesničku a dalo se tam úplně v pohodě bydlet, protože ty prostory byly klimatizované, byla tam televize, sociální zařízení fungovalo dobře, jediný zádrhel snad byl u těch karavanů, protože ty nebyly úplně v rovině a třeba ze sprchového koutu jim ta voda neodtékala, ona zůstávala v tom sprchovém koutu, tak to byl možná jediný takový diskomfort, který tam fanoušci nebo diváci zažili, ale jinak i to ubytování si myslím, že bylo v naprostém pořádku. Jaká byla situace z lístky? Dalo se na místě třeba ještě něco sehnat? Dalo, protože na hlavní stanici metra Mšejrep bylo FIFA centrum a tam, pokud fanoušek dojel, tak tam se dali zakoupit lístky, které třeba nebyly vyzvednuté, nebo se někdo třeba lístků zřekl a právě v tom FIFA centru se prodávaly tyhle lístky, nebo jste samozřejmě mohli sledovat internetové stránky FIFA, kde když jste obnovovali stále stránky, tak se nějaké ty lístky naskytnuly, nebo třeba byla třetí možnost a to byly překupníci lístků. Samozřejmě to byl docela velký problém, protože nedělám si iluze, že někteří
kteří ty lístky zkrátka nakoupili ještě před šampionátem a pak je prostě prodávali za vyšší cenu, ale to není jako Katarem, to se prostě děje a je to velký problém, ale když jsem pak se dozvěděl ty ceny, za které ty překupníci ty lístky prodávali, tak to byly neuvěřitelné sumy. To bylo třeba 40 tisíc korun. Vojto, jedna věc jsou podmínky pro diváky, ale jak jste na tom byli vy, novináři, a případně kolik vás vůbec do Kataru na mistrovství světa přicestovalo? Ví se to? To se neví, protože nás hodně novinářů se tam střídalo z různých médií, třeba z České republiky. Já jsem byl úplně jediný, který tam byl vlastně po celou tu dobu šampionátu, jinak kolegové z ostatních médií se tam střídali. Takže přesné číslo novinářů se neví a přiznám se, že já bych ani nechtěl, netroufám si vůbec odhadovat, protože tam byla obrovská masa lidí i v tom tiskovém centru. Ale co se týče podmínek pro práci, tak ty byly naprosto, naprosto excelentní, musím říct, protože jak ta logistika třeba dopravy, tak potom třeba ty samotné podmínky v tiskovém centru, co se týče míst, zásuvek, internetu a všeho toho, co my potřebujeme k práci, fungovalo naprosto perfektně, takže tam nebyl jediný problém. Já jsem nezaregistroval žádný problém. Byli vy jako novináři, jste odděleni třeba v logistice dopravy od běžných diváků? Ano, vy jste měli tak. Své speciální autobusy, své speciální ano, linky? Ano, přesně tak. My jsme měli vlastně nakonec na stanici metra QNCC, což je místní obrovská knihovna, tak ta byla předělána na tiskové centrum. A z toho tiskového centra, což bylo vlastně centrum veškerého dění novinářského, že to tak řeknu, tak odtamtud vlastně fungovaly shuttlebusy na každý stadion před zápasem, ke každému hotelu fungoval autobus, fungoval pravidelný spoj, takže my jsme měli obrovský luxus v tomhle, musím říct. Dalo se stihnout víc než jeden zápas za jeden den? Dalo. Bylo to v tomhle perfektní, protože samozřejmě ty stadiony byly velice blízko sebe a když se hrály základní skupiny, tak se hrály 4 zápasy denně a ten první a pak třetí, čtvrtý se klidně dali stihnout, protože zároveň ty autobusy byly pak připravené pro novináře i pro fanoušky z toho stadionu, kde se hrál ten první zápas a od toho stadionu přímo ten autobus vás dovezl na stadion, kde se hrál třeba ten třetí nebo ten čtvrtý zápas. To znamená, že vlastně Katar na ten šampionát, přímo na to mistrovství, pořídil 6 000 nových autobusů. A musím říct, že nepřišli vniveč, protože opravdu tohle fungovalo skvěle. A sám jsem tuhle trasu několikrát absolvoval a bylo to perfektní. Zároveň bylo dobré, že do těch autobusů nepouštěli víc lidí, než se do nich opravdu vejde. To znamená, že ani v tom autobuse jste se netlačili, oni radši posílili ten spoj a za 10 minut poslali další autobus. A v tomhle to fungovalo naprosto skvěle. Co jsi dělal ve dny, kdy žádný zápas nebyl a měl jsi takzvaně volno? No já jsem vlastně volno neměl v tyhle dny. Ono samozřejmě, když se nehraje, tak je to pro nás novináře vlastně ještě o to složitější, protože my si musíme najít nějaká témata a o nich dělat reportáže. Je to lepší z toho pohledu, že máme na to třeba víc času, když nemusíme sledovat ty zápasy. Na druhou stranu ty zápasy velmi často ta témata sebou přinášejí. To znamená, že když se nehrál zápas, tak já jsem opravdu musel si dělat nějakou rešerši, musel jsem si zjišťovat, co by třeba pro posluchače bylo zajímavé, mohlo být zajímavé. Ale většinou i tak, i když byl volný den mistrovství světa, tak pro nás novináře se vlastně nic neměnilo. My jsme pořád pracovali. A zajímalo by mě, jak jsi na tom byl se stravováním, když jsi víc než měsíc strávil v arabské zemi? To je přece jenom trošku nezvyk. To byl obrovský nezvyk. Hlavně jsem si na to zvykal ze začátku velmi složitě, jakožto milovník vepřového masa. A to se tam samozřejmě nedá sehnat. Třeba obrovský šok pro mě byla u snídaně jehněčí slanina. Jestli můžu doporučit posluchačům, tak nejeste jehněčí slaninu, pokud máte rádi tu vepřovou, protože je to obrovský rozdíl. Ale jinak je hodně složité se v Kataru najíst zalevno a dostatečně. Je tam opravdu malé množství, řekněme, normálních restaurací, které nabízí, řekněme, nějaké běžné jídlo, jako třeba steak, nějaký kuřecí s bramborami. To je hodně složité tam najít za nějakou rozumnou cenu, takže já jsem tam vlastně celý měsíc, když jsem chtěl jíst za levno, tak jsem tam žil na indické stravě, protože jak už jsem říkal, že je tam spoustu expatů z Pakistánu, z Indie a ti si tam otevřeli své restaurace a svá bystra. Tam se dá najíst levně a velmi dobře.
A druhé řešení pro mě bylo právě to tiskové centrum, to centrum novinářů, protože tam jsem zaplatil 45 až 50 reálů a po celý den tam fungovala jídelna systémem all you can eat, vše, co si nabereš, to můžeš sníst, takže to bylo taky ideální řešení. A tam byl bufet, švédský stůl, mohl jsem si vybrat z 4 druhů masa, z 5 druhů příloh, 2 polévky, tohle bylo super. Vojto, pojďme k té sportovní stránce šampionátu. Jaké bylo z tvého pohledu největší překvapení šampionátu? Já teď možná všechny překvapím a neřeknu postup Maroka až do semifinále, do bojů o medaile, ale pro mě bylo největší překvapení to, že znovu Německo se nedostalo ze základní skupiny, protože Německo je obrovský favorit snad na každém velkém šampionátu, na který se dostane, na kterém hraje. A to, že znovu se parta kolem trenéra Hanziho Flicka nedostala ze skupiny, to pro mě byl obrovský šok a obrovské překvapení, to největší na šampionátu. A ty jsi zmínil už to další velké překvapení Maroko. Jaký dojem tento tým na tobě zanechal? Neuvěřitelně bojovný. Tam bylo vidět, že Maročani, nechci říkat, že neměli fotbalovou kvalitu, ale oproti těm vyspělým fotbalovým zemím, jako je Brazílie, jako je Argentina, jako je Španělsko, tak zkrátka nedisponovali třeba takovou kvalitou na míči, takovým taktickým pojetím hry, ale oni byli opravdu bojovníci, to byli opravdu válečníci na tom hřišti, a nejenom na hřišti, ale i na tribunách mimochodem. Tam to hodně žilo, když hrál marocký národní tým. Na mě zanechali Maročani vlastně takovou stopu obrovské národní hrdosti. Bylo vidět, že oni to hrají proto, aby udělali divákům radost, aby ty fanoušky potěšili. Takže to je asi ten nejsilnější dojem. A druhá věc je teda ta, že stále i přesto, že třeba nemáte takovou ofenzivní sílu, se dokážete dostat až do bojů o medaile na mistrovství světa. A toho není důkazem jenom Maroko, ale i třeba Chorvatsko, které taky strádalo hodně v ofenzivní fázi. Ty jsi se pohyboval mezi novináři. Jaké reakce byly třeba po vyřazení Německa právě mezi kolegy novináři ze zahraničních médií? No, já musím zmínit jednu příhodu s německým novinářem, který já jsem vlastně ten poslední zápas Němců ve skupině sledoval v tiskovém centru. Společně se mnou tam byl právě jeden německý novinář a já jsem měl pocit, že jako pro ně končí svět úplně. On se najednou úplně vlastně, ani to nebyl pláč, to byl vyloženě takový, jako že začal jako pěnit, začal rudnout. A já jsem myslel, že se třeba na 2 minuty jako úplně zase, že třeba nedýchal, ale ono to, on byl opravdu v obrovském vzteku. A pak jsem si schválně našel jeho článek druhý den na deníku Bild, on dělal pro Bild, a to byla neuvěřitelná kritika. On tam mluvil o národní ostudě, respektive nemluvil, ale psal tam o národní ostudě, o tom, jak Němci už nepatří mezi světovou špičku, a s jeho názorem se stotožňovali i ostatní novináři, takže to byl pro mě taky silný zážitek z pohledu novináře, do jaké míry se vlastně může vyšplhat až kritika, co se týče vlastně svého národního týmu. Já si nedovedu představit, že bych českou reprezentaci tak strašně hanil, jako to dělali Němci po tom mistrovství světa. Mistrovství světa bylo také o celé řadě individuálních sportovních příběhů, ať už těch pozitivních nebo i méně veselých. Co byl pro tebe nejsilnější sportovní příběh nějakého konkrétního sportovce? Nejsilnější příběh, co se týče pozitivního příběhu, tak jednoznačně Lionel Messi, to prostě byla nádhera a už od začátku to byla nádhera, on se ten příběh tak nějak napsal sám tím, že vlastně Argentina prohrála ten první zápas s tou Saudskou Arábií a všichni najednou začali lámat hůl nad Argentinou, že ani letos to teda nevíde, a pak se otěží chopil v tom zápase s Mexikem Lionel Messi, 65 minut to byla nuda, pak zkrátka Lionel Messi dostal balón na 20 metrech a stačil mu metr a on to utkání rozhodl. A od té doby prostě Argentina začala dominovat. Ty výkony se konstantně zlepšovaly a zlepšoval se i Lionel Messi. On hrál určitě svůj nejlepší šampionát, i když už hrál pátý, tak tenhle byl určitě jeho nejlepší. Takže ten příběh Lionela Messiho je samozřejmě, co se týče pozitivních příběhů, ten nejsilnější. A co se týče negativních příběhů,
tak asi budu trošku kýčovitý a trošku řeknu kliše, ale Cristiano Ronaldo, protože on vypadl ze základní sestavy Portugalska. Bylo to spojené i s tím, že on skončil v Manchester United po, řekněme ne, úplně šťastně skončil Manchester United a vlastně tak nějak už všechno vsadil na tu jednu kartu, na to mistrovství světa. Nakonec vypadne i ze základní sestavy Portugalska. Portugalsko skončí ve čtvrtfinále. Bylo to hodně smutné sledovat vlastně Cristiana Ronalda a jeho příznivce, protože oni byli velmi, velmi smutní a bylo to zkrátka takové neúplně hezké. Dalo se dostat na tiskovou konferenci s Cristianem Ronaldem? Dalo. Jednou jsem to štěstí měl, respektive ne s Cristianem Ronaldem, ale dostal jsem se na portugalskou tiskovou konferenci. A protože Cristiano Ronaldo úplně nechtěl veřejně vystupovat před médii, udělal to jenom jednou a vlastně před startem šampionátu jako jediný kapitán národního týmu nedošel na tiskovou konferenci, místo něj tam byl Bruno Fernandes, ale bylo to složité jakkoliv se vlastně dostat k Portugalcům, protože oni byli hodně uzavření, cítili, že prostě každá otázka bude na Cristiana Ronalda, i když přijde jakýkoliv hráč, tak se všichni budou ptát na Cristiana Ronalda, ono to tak opravdu bylo. Bruno Fernandes z toho na jedné tiskové konferenci už byl tak unavený, že předem nahlásil novinářům, že o Cristianu Ronaldu nechce mluvit a nebude na tyhle otázky odpovídat, bude odpovídat jenom na otázky, co se týče celkově týmu a toho konkrétního zápasu. Vojto, ty jsi zmínil, že mistrovství světa určitě byla největší sportovní událost, kterou už si v pozici redaktora zažil. Pokud by si se nedozvěděl o svém odjezdu 10 dní dopředu, jak dlouho a jak vlastně probíhá příprava redaktora na takto velkou sportovní událost? Já si myslím, že taková obecná příprava tak nějak funguje celý život, co se týče sportovní novinařiny, protože po celou dobu vlastně sledujete ty hráče, sledujete jejich vývoj, víte, jaká je třeba jejich aktuální forma, takže z tohohle pohledu ta příprava vlastně trvá nepřetržitě a příprava konkrétně na to mistrovství světa v téhle pozici by možná bylo lepší, aby seděl Lukáš Michalík, protože on byl právě tím, který měl původně letět do Kataru a podle mě, já si myslím, že se na to připravoval hrozně dlouho dopředu, myslím si, že tak klidně 2-3 měsíce, jako už si dělal minimálně nějakou, ne úplně konkrétní, ale přeci jen nějakou rešerši, musel tušit, o čem zhruba třeba budou nějaké reportáže, musel si připravovat nějaká témata, stejně jako jsem to dělal já těch 10 dní, co jsem věděl, že poletím do Kataru. Takže já si myslím, že taková ta opravdu tvrdá konkrétní příprava na to, že poletíte na mistrovství světa ve fotbale, trvá třeba 2-3 měsíce. Odkud všude se dají čerpat relevantní informace? To je hodně zajímavá otázka. Relevantní informace se dají čerpat konkrétně o Kataru, třeba z hlavní webové stránky Kataru. Tam bylo poměrně všechno velmi detailně popsáno, byla tam veškerá logistika, veškerá čísla jsem se tam dozvěděl, takže to bylo ideální. Pak samozřejmě Katar zřídil stránku vyloženě webovou pro média, kde taky bylo spousta informací. A pak si vlastně všechno, co jsem si kde přečetl, tak jsem si ověřoval, jestli to najdu ještě někde a snažil jsem se všude hledat ten původní zdroj a když jsem ten původní zdroj podařilo vypátrat, jakože většinou to byly takové ty velké agentury, jako je Reuters, jako je třeba deník The Guardian a tak dále, Amnesty International ohledně toho vyšetřování smrti těch dělníků, tak to samozřejmě musíte prostě vyhledat ten původní zdroj, ale jinak zkrátka je to přesně tak, že pokud někde něco zahlednete, tak si to musíte minimálně jednou, dvakrát, no ne jednou, určitě minimálně dvakrát ověřit a jinak ty informace tak nějak vlastně vám padají do klína, dá se říct, na sociálních sítích, když víte třeba koho sledovat na Twitteru, tak vám to opravdu padá samo do klína. Mluvil jsi o místní stravě, ale jaká byla celková vlastně situace ve střetu s místní kulturou? Muselo být něco, na co jste si dávali vy jako média pozor, co třeba bylo zakázáno, od čeho vás, dejme tomu, místní odclonili. Bylo něco takového?
U mě konkrétně ne, ale bylo tam po celou dobu toho šampionátu cítit, že se tam úplně jako nedaří LGBT komunitě. To tam bylo opravdu cítit. Homosexuálové se museli mít na pozoru, byť tedy katarská vláda řekla, že počas toho mistrovství světa nebude tak přísná na to, že na projevy nějaké homosexuality a tak i tak. Já jsem měl možnost mluvit s některými příslušníky LGBT komunity a oni říkali, že tam žijí ve velkém strachu, že se radši třeba nedrží za ruce, neprojevují jakoukoliv náklonost, takže z tohohle pohledu to mísení těch kultur bylo, řekněme, ne úplně hezké, ne úplně příjemné, ale jinak Katařani jako obyvatelé byli velmi vstřícní, velmi milí. Byli opravdu rádi, že nás tam můžou mít, že nás tam můžou přivítat. Snažili se o nás starat v tom nejlepším světle, v tom nejlepším duchu, ale zkrátka jste vlastně po celou dobu toho šampionátu věděla, že tam něco nehraje, že tam něco není v pohodě. Vojto, k fotbalu patří kelímek piva a párek na stadionu. Alkohol a Katar, to k sobě nejde. Jaká byla reálná situace na místě, co se týká možností dát si třeba pivo? Na stadionu to asi nešlo. Na stadionu to opravdu nešlo a nešlo to ani v okolí toho stadionu, což byla vlastně taky jedna z velkých kontroverzí toho mistrovství, protože to, že se nebudou smět podávat alkoholické nápoje na stadionu a před stadionem, tohle pravidlo vlastně bylo vyhlášeno jen pár dní před začátkem toho mistrovství. Takže to byl obrovský problém, teda myslelo se, že to bude obrovský problém, ale na místě to tak vůbec nebylo fanoušci prostě to dohnali na hotelech, v hotelových barech a už se třeba v trošku podnapilém stavu vydali na ten zápas, konkrétně tam to bylo ideální, že vystřízlivěli fanděním, pak už to bylo všechno v pořádku. Ve fanzóně se normálně podával alkohol, kdokoliv si ho tam mohl koupit. Ve městech, v jakémkoliv hotelové restauraci, v jakémkoliv baru se prostě dal koupit alkohol, takže to vůbec nebyl žádný problém pro milovníky alkoholu, řekněme pro ty, kteří by to opravdu potřebovali, ten alkohol, tak nebyl vůbec žádný problém ho tam sehnat. Naťukli si stadiony. Nepodávalo se tam sice pivo a jiný alkohol, ale o to krásnější možná stadiony byly. Jaký, to je pravda. Jaký dojem na tebe tyto stavby zanechaly? Fascinující, naprosto fascinující. Ty stadiony byly, to byly kolosy, nádherné, moderní kolosy. Paradoxně možná nejvíc se mi líbil ten stadion, který teď už aktuálně neexistuje. To je ten stadion 974, který byl jenom z kontejnerů a už je rozebraný. Ty kontejnery už teď slouží jako humanitární pomoc v Africe pro lidi bez domova. Ale jinak ten stadion 974, to byl architektonický zázrak, že to tak musím říct, protože tam výtahy byly z kontejnerů, tribuny, všechno prostě bylo jenom z kontejnerů, to bylo fantastické. A jinak ty stadiony, to byly opravdu, opravdu krásné, krásné stavby, moderní, všechno fungovalo na nich, bylo to perfektní. Dali se na stadionech objevit třeba nějaké moderní technologie, které oku diváka u televize nebyly tolik viditelné, ale něco, co tě tam zaujalo právě z pohledu těch moderních technologií? Tak třeba roboti čišníci. To bylo takové zajímavé, to byl takový zážitek. Ale to nebylo přímo na stadionu, to bylo třeba v tiskovém centru na tom stadionu daném. Tak tam byla klasická kavárna nebo kantýna pro nás novináře a bylo to tak, že na stolečku byl třeba displej, my jsme si třeba objednali a robot nám to dovezl, tak to bylo takové zajímavé, to byla jedna taková vzpomínka, která ve mně utkvěla. A pak samozřejmě ten klimatizační systém kompletní, o tom se taky hodně mluvilo a ten fungoval perfektně, i když pro nás novináře to bylo v určitých chvílích trošku nekomfortní, protože když jsme seděli přímo u těch fukarů klimatizačních, tak tam byla opravdu zima. Byť třeba kolem nás bylo 30 stupňů, tak my jsme seděli přímo před tím fukarem klimatizačním a to bylo opravdu až skoro na zimní bundu. Jedno mistrovství světa skončilo a už během něj se začalo diskutovat o tom dalším, které bude určitě úplně jiné, než bylo to kompletně v Kataru. To je pravda. Dal Katar hodně vysoko laťku? Dál a já to říkám
při každém nějakém rozhovoru, který dávám i mimo mikrofon, když se mě někdo ptá, tak já říkám, že přes všechny ty kontroverze, které Katar přinesl, bude velice složité v budoucnosti uspořádat takhle dobrý šampionát, protože všechno prostě dělá ta vzdálenost. Ti diváci měli opravdu možnost vidět úplně všechno během pár dní. Bylo to ve velmi přátelské atmosféře, všechno bylo blízko, bylo to skvělé z tohohle pohledu. A já si nedovedu představit, jak to vlastně bude probíhat v tom Mexiku, ve Spojených státech a v Kanadě, kdy tam prostě je rozdíl i třeba několik hodin v časovém pásmu. Já prostě si to nedovedu představit, navíc tam bude ještě o několik týmů navíc, to bude prostě úplně jiné mistrovství. Katar nasadil laťku velmi, velmi vysoko. Poslední otázka k počasí. Máme tady teď v České republice velmi teplo, ale v Kataru nebylo takové teplo, kterého se většina nejenom týmu, ale i diváků obávalo. Nebylo. Tam se vyplatilo to přesunutí z letního na zimní termín jednoznačně a i když třeba některé dny byly horké, bylo tam třeba 30 stupňů, pocitově na sluníčku třeba klidně i 40, tak neustále v Dauha odpověděl břeží fouká vítr, takový příjemný vánek, není to nějaký vichr, který by vás odnášel někam, ale opravdu je to takový příjemný vánek, který ochlazuje a hlavně pročišťuje ten vzduch, to znamená, že je tam vždy dýchatelno a to počasí bylo naprosto, naprosto v pořádku. Pro fotbalisty bych skoro řekl až po většinu času ideální, když nebyly tyhle třicítky, což nebyly úplně po celou dobu, tak bylo nějakých 25 stupňů, 24 stupňů, to znamená, že úplně ideální podmínky pro fotbalisty. Páteční finish na Radiožurnálu Sport končí. Já moc krát děkuju kolegovi Vojtěchovi Šilhanovi za zajímavé povídání o fotbalové mistrovství světa v Kataru a přeji hodně dalších sportovních zážitků v roli redaktora. Já děkuji za pozvání, naslyšenou.